My už spolu vedeme diskuze delší dobu a hlavně teď soustředíme poslední dobou na téma státu a dneska jsme se rozhodli, že budeme povídat nebo že si podiskutujeme blíže o jednom z tvých vlastně principů, který si definoval pro vlastně formování lepší společnosti, a to konkrétně o principu rozhodování o obsahu politiky před vlastně rozhodováním o personách neboli kádrech, kdy vlastně jsme se při minulém povídání dostali docela do hloubky a zjistili jsme, že tam jsou určitě věci, které je dobrý a rozebrat a vlastně osvítit z různých úhlů pohledu. Takže bych tě poprosil, jestli bys vlastně to mohl také na začátku nějak uvést. Tak jedná se o věc, která má hlubší podstatu, než takhle, jak to na první pohled zní. Je to vlastně o tom, že my musíme v rámci naší společnosti a vlastně v rámci všech oblastí činnosti, které děláme, hodnotit věci ne podle formy, ale podle jejich skutečného obsahu. A to samé musí fungovat i v rámci naší samosprávy v oblasti řízení státu a společnosti, kde potřebujeme, aby každý řídící kádr byl na svém místě s nějakým konkrétním účelem, s nějakým konkrétním cílem. Proto nejde o to, abychom prostě odevzdali moc pro to, aby někdo vládl, ale musíme vytyčovat společenské úkoly, které chceme vlastně splnit, cíle, které chceme dosáhnout. A na základě toho teprve musíme vybírat dané lidi do funkcí, kdy ti konkrétní lidé budou jenom vlastně čitým sluhou té funkce konkrétní a nebudou mít nějaké bezpodmínečné postavení, ale budou vlastně odpovědný přímo za činnost, kterou provádí. Děkuji za ten úvod a tady vlastně já jsem na to dodával, že to, že je nejdříve za prvé potřeba vytyčit nějaký cíle a potom vlastně vybrat ty správný kádry, jak jsi říkal, na to jako, dejme tomu, zhmotnění do reality nebo odřízení těch konkrétních cílů, aby se dosáhlo toho výsledku, tak jsou vlastně dvě věci, které tomu vůbec předcházejí nějakým tomu výběru, protože nejdřív někdo ty cíle musí vytyčit, a což zase musí projít v vozovkách nějakou strukturou, zase nějakýma jinýma kádrama, který nebudou řídit, ale budou, dejme tomu, nějakým způsobem připravovat analýzu nebo podklady nebo takovýhle věci. A to stejný potom musíme nejdřív daný nějaký způsob, jakým způsobem ty kádry se budou teda vybírat a eventuálně co ten způsob budu muset splňovat, což mi přijde teď ještě dobrý zmínit, že jsme říkali minimálně o třech principech, a to je transparentnost, zodpovědnost a uvědomělost, což jsou vlastně věci, které si myslím, že by měly splňovat všechny ty tři kroky. Takže, nebo všechny ty tři balíky vlastně, nebo jak to říct, že vlastně máme vytyčování cílů, potom máme způsob vůbec jako vybírání a kontrolování kádrů, a potom je to samotný, ten samotný výběr kádru, který je vlastně, mi přijde až jako třetí, tadyhle s tom celým, třetí priorita v uvozovkách, tadyhle s tom celým tématu, který jsme si vybrali. No, ale musíme si uvědomit jednu věc. Pokud tady chceme tvořit nějakou lidovládu, tak jde o to, že každý člověk, každý člen společnosti by měl mít prostor k vyjádření, k nějakému sebevyjádření a nejlépe v nějaké konkrétní oblasti, na kterou se přednostně orientuje. A na základě toho my vlastně bychom měli vytvářet obecné lidové rady, ve kterých by se právě profilovali ti nejlepší odborníci a ty nejlepší kádry v daných oblastech. A o tom to právě je, že jako nějak formálně by ty kádry nemusel nikdo vybírat, ale oni by vlastně vycházeli
jako do popředí na základě nějakých společných diskuzí. Mm-hmm. Což znamená, tady jenom dodám, to za mě furt je pod slovem výběr a je úplně jedno, jakým způsobem, jestli to budou společní diskuze nebo budou někde dělat stojky, jo, to je jakoby druhořadá věc, teď jsem se snažil dát i jako extrémní příklad. A pak jsi zmiňoval ty lidovlády nebo respektive nějaký ty rady, kroužky, sdružení. To je vlastně taky druhá věc, že to je, proto jsem zmiňoval ty principy a to je ten princip transparentnosti, což znamená, že každý se toho může účastnit, každý vlastně má právo vidět celý ten proces toho výběru. Určitě a důležitá věc je ta, že ten vybraný člověk, který bude zástupcem, řekněme, na nějaké vyšší úrovni té dané skupiny, tak by měl být právě pouze nositelem rozhodnutí té dané skupiny. Jo, nějakého obecného konsenzu. A kdybychom se na to podívali už ze strukturního hlediska, tak si můžeme představit, že 10 lidí spolu jedná na nějaké úrovni. Podle toho, který z nich se jim bude zdát nějakým způsobem argumentačně nejsilnější třeba, když se shodnou na nějakém postoji, tak toho vyšlou jako zástupce na vyšší úroveň. A teď, když by ta vyšší úroveň jednala, tak těch 9 lidí z té nižší úrovni by mělo kontrolovat právě toho svého zástupce, že tam prosazuje to, na čem se dohodli společně. Děkuju za doplnění toho konkrétního příkladu, nebo na kousnutí, určitě se to budeme dál rozvádět. Jenom mám takovou otázku, jestli v podstatě tím, jak to doplňuješ, tak jestli vlastně rozpojuješ ty principy, anebo považuješ za důležitý je jako dále zpřesňovat, protože mám takový pocit, že se snažíš o zpřesňování, že tam ten rozpor není, ale z těch formulace mi to nebylo úplně jednoznačně jasný. A zároveň jsme si říkali, že asi by bylo lepší používat český slova, což je super. Já jsem vlastně ty principy opakoval podle toho, jak jsi ty definoval. Takže určitě klidně místo transparentnosti můžeme říct tu otevřenost. A jak jsi vlastně říkal o tom konkrétním příkladu, že třeba například 10 lidí bude vybírat jako jednoho a ten půjde někam dál a pak to těch 9 lidí bude kontrolovat, tak to je jako jeden ze způsobů. A tady se potom dostáváme do praktických jako příkladů nebo procesů, jakými to dělat. A nevím, jestli třeba si viděl činnou kompetenci s Radkem Čurdou anebo s paní Šinalejovou, který, ať už tam bylo drobností, jako se kterým by se dalo nesouhlasit, tak si myslím, že třeba tyhle ty věci tam byly rozebrané celkem dopodrobna a i ukázané na konkrétních příkladech, kdy samozřejmě to může být i různými jinými způsoby. Tak jestli co na to říkáš, nebo jak bys to třeba doplnil, nebo... Tak já bych tu činnou kompetenci hodnotil v principu jako správnou věc, jo? Je to v podstatě otázka nějakého otevřeného výběru těch pracovníků, že jo? V podstatě těch řídících kádrů s tím, že by to byly nějaké konkrétní odborné funkce, že jo? Takže jediné, co jako nevím, jaký by měla dopad, tak to by byla vlastně ta hlasovací procedura. Každý má vlastně tolik hlasů, kolik hlasů vlastně dostal, respektive kdy v prvním kole každý dostane nějaké hlasy a vlastně potom se to přepočítá, že kdokoliv dostal hlasů, tolik hlasů dá tomu, pro koho hlasuje, že jo? Tak to je takové je to velmi zajímavá myšlenka, to jsou... ale nevím, jak by to v praxi fungovalo. No to jsou hlasy na váhu, jenom doplním, a ano, to by se v praxi muselo testovat, nicméně proč já to tady vytahuju, protože jsme to rozebírali s paní Šialenovou asi 3 hodiny
A pan Čurda má o tom spoustu jako diskuzí, takže otázka, jestli my musíme taky chodit tady do toho detailu, protože ty základní principy jsou, doufám, z toho pochopitelné, což znamená ta otevřenost, že vlastně každý by měl mít možnost položit jakoukoliv otázku, protože tadyhle my jsme se dostali v minule v diskuzi k tomu, že otázka, jestli první je to rozhodování o obsahu politiky, anebo to první je prostě vždycky o těch kádrech, o tom, že nejprve se musíme dokázat vyznat sami mezi sebou, už třeba, jak jsi říkal, těch prvních 10 lidí, kde ty se vlastně vezmou, jakým způsobem se budou dohodovat, protože dneska vidíme, že, nebo aspoň teda já to vnímám, proto natáčím ten vývoj světonázoru, že tady máme prostě třeba skupinu kolem Srdce Dharmy, máme tady skupinu kolem Koncepce společné bezpečnosti, máme tady skupinu kolem Kozáka, máme tady skupinu kolem Moravské konceptuální skupiny, jak neboli kolem Slovanství. A takhle bych mohl vyjmenovávat dál a dál a dál. A nevidím, vidím tam vlastně, že třeba tadyhle ten výběr uvnitř těchhle z těch, dejme tomu, bublin, tak funguje, ale mezi těma bublinama tak absolutně nefunguje. Není tam jako žádná snaha o naslouchání, porozumění, eventuálně na tož jako nějakou domluvu nebo výběr kádru nebo dokonce výběr nějakých cílů. Takže proto jsme se vlastně dostali k tomu, že by bylo dobré tady to jakoby víc rozebrat, jak s tím jakoby zapracovat, protože si myslím, že ty základní cíle, co teď konci vyjmenovával a jak říkáš, tak ty jsem třeba rozebíral i s Víťou, že jo, který má kanál Signál, kde prostě i každý ten člověk z těch skupin, co jsem vyjmenoval, tak tyhle ty základní principy jako chápe, ctí a já vlastně tvrdím, že to není dostatečný, že vlastně je potřeba jít dál víc do hloubky, že jsou tam principy, které jsou jako důležitější a které jsou jakoby prioritnější, než teprve se pustit na ty listy, které ještě, jak říkám, si myslím, že jsou většině lidí samozřejmí, nebo tím, který jako přemýšlí. No, jo. Teďkon teda nevím úplně, na co přesně z toho bych reagoval. Jako nakousnul si spoustu témat, ale v podstatě klidně, když bych řekl k těm skupinám, jak jsi naznačil, tak je to zase o tom, aby ty skupiny, které mají nějaké zájmy, aby prostě vyslali své zástupce a zase se setkali se zástupci ostatních skupin. Jo? A tam si prostě řekli, jaké mají společné cíle a zase to někam posunuli dál. A jenom teda řeknu k tomu prvotnímu výběru kádru. No, koncepce společné bezpečnosti vlastně říká, že konceptuální moc je ze své podstaty autokratická. To znamená, že člověk, který, řekněme, kterýmu nějakým způsobem Bůh nadělil, že jo, nebo kterému bylo z hůry dáno, tak prostě má ty schopnosti, že dokáže nějakým způsobem vést ostatní lidi, dokáže prostě správně analyzovat situace, dokáže správně analyzovat společnost a na tomhle základě může i jako vystupovat jako kvalitní řídící kádr. No a teď je otázka, jestli takového člověka nějakého tady kolem sebe máme, kdo by takhle mohl jít příkladem. A pak je ještě další otázka, pokud ta společnost nefunguje na mravních principech, nemá vlastně takový ty základní selský rozum, nebo jak to říct, tak jestli takovýto člověk tam vlastně má vůbec šanci řídit, pokud teda by nebyl jako jako i mistr v tom, v té marketingové mluvě a manipulaci, která vlastně tady ta společnost používá teď v abnormální míře. Proč to zmiňu? Mám vlastně i sepsaný článek, že proč byl Stalin nejlepší personalista 20. století, kde se to snažím jako srovnávat s tím, jakým způsobem to bylo řízeno v té minulé éře. A právě tam vnímám, že to je úplně jiný období a že vlastně i kdyby ten Stalin byl dneska, takže vlastně si neškrtne právě díky té absolutní nedovzdělanosti, povrchnosti a nabubřelým egům, což vlastně nemá období. Protože ono, jako ty obecné zákonitosti jsou v podstatě stejné pořád a hlavně
i v té době, ve které prostě vládnul Stalin, tak tam ty nabubřelá ega, těch tam bylo víc než dost, že jo, v těch nejvyšších patrech, že jo, vem si třeba Trockýho, nebo všechny lidi, kteří nějakým způsobem s ním sympatizovali a takovýhle, ať už si třeba přečteš si jakékoliv texty, tak prostě, hele, řeknu, Stalina kritizovali za to, že píše prostě obecně srozumitelnou mluvou pro obyčejné lidi. Například. A prostě Trocký a i třeba Lenin, ale Lenin to nedělal jako z nabubřelosti asi, ale lidi jako Trocký prostě schválně se oháněli složitýma cizíma výrazama a aby prostě vypadali jako vzdělaní, že jo. Já ti rozumím a já vůbec jako nerozporuju, že by tam vůbec, že by nebyly tam ty nabubřelý ega a jak se tomu říká blbci, že jo, nebo ta krásná hláška, jste vlastizrádce nebo idiot. Tak to určitě tam takový lidé byli, nicméně ta vzdělanost, ta ukotvenost do toho života, díky hlavně tomu třeba vícegeneračnímu bydlení, díky právě té jednotné ideologii, díky mravnosti, díky tomu, že prostě člověk se musel ohánět, aby vlastně v tom životě si vydělal na to živobytí, tak to se vůbec nedá srovnat s tím dneškem, kdy si myslím, že to prostě třeba bylo tenkrát 20% nabubřelých a 80% těch kádrů, že jo? Proto taky ten se traduje, že Stalin znal 2000 prostě inženýrů křestními jménama. A tohle je právě otázka, kolik vlastně vůbec inženýrů tady dneska jako vůbec je, aby je člověk mohl znát křestními jménama, což můžou být ty lidi, kteří jsou ukotvení v té realitě. Protože dneska díky té technosféře a díky finančním trhům a díky vlastně tady těm všem umělejím sférám, kde vlastně člověk může být fakt hodně úspěšný a to je vlastně to měřítko toho, že si člověk o sobě, i když třeba to nemyslí zle, může myslet, že něčemu rozumí a ve skutečnosti to tak třeba být nemusí, dokonce může pracovat i pro nepřítele, jak se málokrát děje, tak si to myslím, že to je třeba obráceně, že tady 80% tady z těch nabubřelých a třeba jenom 20% těch, jako, který by byly, se kterými by bylo možné nějakým způsobem pracovat a formovat ten proces toho rozhodování. Řeknu dvě slova. Zákon času. Máme obrovskou výhodu oproti minulosti. Je tady prostě, co se týče té otevřenosti, o které jsme mluvili, tak jsou tady mnohem lepší podmínky. Můžeme se za několik vteřin dozvědět informaci o tom, co se děje na druhém konci planety. A to samé prostě můžeme prostě živě přenášet přenosy ze schůze parlamentu, i když tam není o co stát, ale i třeba nějakých jiných rad, které by opravdu fungovaly kvalitně, tak je můžeme živě přenášet prostě do všech koutů naší země. Nemusí lidi cestovat. Ta doba se obrovským způsobem změnila v tomhle ohledu. A je to no jasně. Pro nás. A tady ta výhoda je opět zase nevýhodou, protože máme tady obrovský přetížení, jako zatížení tím informačním šumem, protože právě každý chrlí do světa spoustu věcí. To je první informace, že jsme tady zase u té schopnosti umět odfiltrovat informační zkreslení, což víme, že prostě člověk sám nedokáže, že to se musí prostě natrénovat a pracovat na tom, tak to je věc číslo jedna. A věc číslo dva, ochota těch, který se považují za jako učence nebo lidi, co mají přehled, který by chtěli nějak tu společnost měnit, vůbec jako ty svoje jednání nějakým způsobem šířit. Už a ani by to nemuselo být online, ani by to nemuselo být všechno, i třeba jenom nějaká část, tak já se třeba setkávám, že tahle ta ochota u těch lidí, kteří by měli příkladem, vlastně chybí. Úplně. Takže se tady dostáváme k tomu, že ten prostor zaneřádějou vlastně ti, co nevědí, a ti, co vědí, tak by měli příkladem aspoň, aby to tam bylo vidět a ty se tomu brání z nějakého důvodu. A je to samozřejmě spoustu věcí, když jsme pak mohli rozvádět, proč. Je to o tom, jak ty současné nástroje dokážeme využívat a klidně, jako ano, pojmenovali jsme jako výhody i nevýhody těch současných možností.
A proč vlastně tady to já považuji za důležitý je, že vlastně každý člověk, který začne jakoby přemýšlet, uvažovat na tou budoucí společností, tak dojde samozřejmě k tomu, aspoň v té obecnosti, co jsme si tady říkali teď i v těch minulých svých povídání, to, co zmiňuje prostě Vítě, to, co zmiňuje činná kompetence, to, co prostě je spoustu věcí, které jako neznáme. Nicméně, když se pak jde víc do hloubky, tak podle mého názoru vždycky člověk musí dojít k tomu slabikáři života. To znamená k znalostem a dovednostem, které jsou vůbec potřeba, aby ten člověk se vlastně tím kádrem mohl stát a chápal tu důležitost jít příkladem. A tohle je to, co mi přijde, že úplně chybí a bez toho se vlastně nemůže, to jak ty říkáš, vyslat ty zástupce. Já už jsem byl, nevím, jestli jsi, taky byl na pár vlastně teďkon setkání vlastenců a já nevím těch dalších vlastně, ať už po těch demonstracích a tak. Kdy to je vlastně ten krásný ukázkový příklad toho, o čem vlastně mluvíš ty, že to by takhle by to mělo fungovat, ale vidíme, jak to nefunguje. Že vlastně dokavať nebude to prostředí připravený, nebude tam nějaký jednotný ze zhora impuls, který je vlastně vedený z toho nadnárodního řízení, který by to někam směřoval a dával tam ty zdroje, což teď může být i to hnutí provod Reichla, ať už to ten Reichl ví nebo neví, tak vlastně se jako nic nestane. Což znamená, že ta lidovláda je jenom na oko, a nefunguje, no, nebude fungovat do té doby, než tam budou ty dovednosti. Mhm. No, ano, je to tak. A je to právě otázka schopnosti těch lidí. Jo? Je to prostě, budou tady skupiny, které třeba budou složeny z více schopných lidí nebo z méně schopných lidí, což může být dáno i tím, jaký obsah nese ta skupina, že jo? Když to bude nějaká, no, nechci nikoho urazit, ale když to bude třeba nějaká skupina nějakých prostě protestujících demonstrantů proti... Teďkon, tohle je, myslím, další jako rovina, jako vlastně přemýšlíš a nechci se vlastně nikoho dotknout, což je další takový jako trauma nebo stigmatizace, nebo jak to říct, nebo omezení, který v té společnosti máme, protože posouvat se můžeme jedině tak, že se budeme kritizovat. A samozřejmě ale kritizovat ze srdce, což znamená s tím, že jako opravdu si myslím, že tady je nějaká věc, která jako tomu druhému, ať už skupině nebo jednotlivci uniká, nebo že prostě by se to třeba dalo řešit líp. A jedině tak, jak jako oni se to můžou dozvědět, je, že jim to někdo dá najevo. Ale samozřejmě to je jedna rovina, že někdo to musí být ochotný říct, což jsme si vlastně řekli, že to tady chybí taky velice. A ty jsi to dokonce teď krásně jako i ukázal, že i ty to vlastně jakoby máš nějakým způsobem, aby jsme se náhodou někoho nedotkli, když základní, že jo, východní pravidlo je, že urazit se člověk může jenom sám. Je úplně jedno, kdo co nebo jak mu říká, protože pokud prostě ten člověk tam má nějaký trauma, něco nespracovaného, tak se urazí klidně i kvůli nějaký blbosti, nebo naštve, nebo rozčílí, nebo tak. Což znamená, že i ta rovina práce s emocema, což třeba ezoterní skupiny mají docela dobře zpracovaný, nebo hodně na tom pracujou, když to těm analytickým skupinám to třeba chybí, tak to jsem dal jenom takový konkrétní příklad. Takže tohle je vlastně ještě druhá rovina, k tomu, k té neochotě vůbec jako sdílet nebo být transparentní nebo respektive být otevřený v nějaký míře, v nějaký skupině těch možností je spousty. Já se třeba setkávám, že jo, s tím, že já tady jako nechci říkat, ať už kvůli tajným službám nebo tak, jako by ten člověk jako neměl na výběr, co jako řekne a co ne, jako by nevěděl, co může říct, co mu ne, prostě je bez problému, nemůže být nějakým způsobem škodlivý, zvlášť v dnešní době. Takže jsme to trošku rozvedli teď na přímo konkrétní příklad tý vůbec jako synchronizace nebo argumentace nebo diskuze jak těch jednotlivých lidí, že vlastně pokud tam nejsou tyhle schopnosti, tak i když se sjedou, i když diskutujou, tak vlastně výsledek je vždycky jako téměř nulovej. Že ty spolupráce se moc nenavazujou, ty znalosti se většinou moc nešíří. Aspoň takový mám já zkušenosti s těma skupinama, který jsem se účastnil a který jsem za posledních 5 let aktivně fakticky analyzoval a snažil jsem se prostě přijít na kloub tomu, proč to je. A z toho ale taky vznikl ten slabikář života. Já bych se vrátil k tomu, co jsme říkali na začátku, že tady bavíme se o formě, jak se sjet, jak spolu diskutovat, ale zase
chybí tady ten obsah, ona tady chybí ta nosná myšlenka, ta myšlenka sjednocení. A to si myslím, že ten důvod, když bych chtěl odpovědět na tvoji otázku, proč to nefunguje. Jo, že prostě nenašel se ještě ani jeden člověk zatím, který by řekl, takhle má vypadat nový systém. Jo? A vy proto můžete udělat tohle, tohle a tohle. A teď je otázka, jestli jako ti furt nedochází, že jak má vypadat nový systém, říká každá ta skupina. No ano. Každá to říká z té svý. Ale nemá jako... to podložené skutečnými znalosti. No a to je právě ono, že to tvrdíš ty. Ale každá ta skupina si myslí, že má. A každá ta skupina, místo toho, aby se podívala na to, jestli jí náhodou něco neuniká, tak se snaží přesvědčit ty ostatní, že oni to nemají znalostma, že oni tam mají nějaké věci, které chybí. Aspoň tohle je, samozřejmě není to jediný motiv, je to to hlavní. A to je o tom vlastně, na to se snažím celou dobu směřovat, že ten svět, jak funguje, je tak komplexní, že vlastně, aby to jeden člověk obsáhnul, je téměř nemožný, což znamená, že ten člověk musí důvěřovat ostatním jako lidem a aby jim mohl důvěřovat, tak musí mít zpracovaný spoustu dovedností a schopností a samozřejmě si je ověřit. Což znamená, že chybí myšlenka sjednocení je jenom díky tomu, že ne, že by tady nebyl někdo, kdo to definuje, ale že tady není ta spolupráce, že tady není ta schopnost naslouchání, diskuze a učení se a sebereflexe. Protože to bez toho nejde. A to je teď otázka, jestli už si rozumíme, jestli tady s tím tvrzením jako souhlasíš, eventuálně, jestli bychom ho nějak jako zpřesnili. Teď já jakoby ani nerozporuju to, co ty říkáš, jenom prostě takhle, podívej se, když máš člověka, který není schopný naslouchat, tak tuhle neschopnost dokážeš nějakým způsobem kompenzovat, pokud máš třeba, pokud ho hodně argumentačně převyšuješ, hodně máš jakoby zajímavé znalosti, zajímavé věci, že ho prostě nějakým způsobem namotivuješ. Jo, a vždycky je to o té míře. Je to prostě, kdyby byli všichni lidé dokonalí, tak kdyby všichni lidé měli zpracovaný takový ty věci, o kterých mluvíš, tak prostě ten jeden vůdce třeba novej by vůbec nemusel být nějaký člověk, který by je velmi vysoce převyšoval, že jo? Jo, jestli chápeš, jak to myslím. Abych ti řekl pravdu, tak moc ne. To, že jako neschopnost naslouchání je možný kompenzovat motivováním a dejme tomu jakoby převyšováním těch znalostí, to ano, nicméně to zase je hodně jako zkreslený nebo obecný a v realitě to neplatí. No, je to a neplatí to proč? Protože každý člověk má spoustu znalostí z nějaký sféry. A pokud ten člověk naslouchat nechce, nemá zpracovaný to ego a nechce si vlastně připustit, což u těch starších jakoby kádru je vlastně téměř pravidlem, čest třeba výjimkám, jako je pan Skála, který mi přijde, že to má jako, že je třeba hodně, hodně otevřený tady s tom, akorát jak je teď v obležení, tak nevím, jestli se dokáže na to podívat. Nicméně myslím si, že se dají jako vypozorovat lidi, kteří jsou tomu otevřenější a méně otevřenější. A teď jenom ten, cože? Blbej? Jestli pan Skála je zrovna dobrý příklad. No tak mně to přišlo, že je jako otevřenější. Je otázka, jestli to teda je jenom zdvořilostní naslouchání. Ale co se týče toho propojování a tak, tak jestli tě napadne nějaký lepší příklad otevřeného člověka? No tak já bych klidně vůbec nehledal mezi takovými těma extrémně známýma osobnostmi, ale klidně prostě hned vedle pana Skály, ten Peťa Bureš, to je, si myslím, jako prostě výborný člověk ve všech ohledech. Tak, ale to je úplně typologicky úplně někdo jiný. Peťa Bureš, co jsem s tím natáčel Světonázor, tak podle mýho on teprve jakoby začíná, prohlíží, teprve se jakoby učí. Takže ten nemá jako v podstatě ten balík těch znalostí, ze kterými by to srovnával. Což znamená, že já se tady snažím poukazovat na to, že ty kádry, který něco ví,
který něco znají, a čím víc toho znají, tak tím míň jsou otevření a slouchání. A tady, když se vlastně vezme ten poměr, kolik pan Skála má zkušeností, kolik toho zná, tak je podle mého extrémně otevření jako naslouchání. Samozřejmě určitě by se toho dalo hodně jako hladit. A spíš jsme ho použili jako příklad, že vlastně mně přijde, že ten kádr, který něco zná, ať už je to třeba, že zná finanční rovinu, tak když mu budeš něco vysvětlit v historii, tak on ti bude furt utíkat do té finanční, kde tě vždycky rozstřílí argumentama, protože za prvý, pokud nezná, že rozdíl mezi kaleidoskopickým a mozaikovým viděním světa, neví, že existuje nějaká ďábelská logika, kterou většina lidí takovýchhle používá, jako třeba když jsem diskutoval s Urzou, tak tam to podle mě bylo jednoznačně vidět, tak to vlastně fungovat nebude. A pokud nebudeme mít tuhle ty schopnosti ve společnosti, nebo aspoň nějaký jiný kádry, který to budou chápat, tak si myslím, že se to nedá jako rozlousknout, že tady jako vlastně není směřování k nějakému jednomu směru, a teď nemyslím k té faktologii, ale k té metodologii. A krásný příklad jsou vlastně i konceptuálové, nebo lidi, kteří studují koncepci společné bezpečnosti a každý ji chápe trošku po svým, tak i tam třeba nevidím nějaký jednoznačný příklon nebo směřování k soustředění se na metodologii. Je to v podstatě něco, co jsem se naučil, tady jakoby rozklíčovávám, co se v tom světě děje. Tím, že to rozklíčovám tisíckrát přesněji než kdokoliv druhej, tak pojmu jakoby představu, že jako super tomu rozumím, ale že by se tam jako dál nějakým způsobem pracovalo, výrazně jako nevnímám, a teď třeba mi něco uniká. No, já myslím, že ti trošku opravdu něco uniká, že jako ta společnost se docela vyvíjí, jo? Že co tady bylo třeba před 5 lety, tak už jsme zase na tom lépe, a hlavně přichází noví mladí lidé, kteří prostě nějakým způsobem tohleto spíše dokážou zvládnout, než ty starší, kteří celý život žili v nějaké bublině, v nějakých oblastech, kde tohleto nepotřebovali. Že jo? A druhá věc je, že v podstatě tady to, o čem mluvíš, tak chce to prostě nějaký věci do praxe. Jak tyhle ty principy přenést? Například, když se baví skupina, mě napadá, tak ohlídat, aby nikdo nebral prostě čas ostatním tím, že se bude dlouho vykecávat. Jo? Například. A spousta dalších věcí, jak tyhle ty principy uplatnit. Mhm. Super, děkuji za to doplnění, že mi něco uniká, což znamená, že ta společnost se vyvíjí. Určitě by bylo možná fajn, teď bych to asi nerozebíral, ať to neplevelíme, protože vlastně přesně bychom měli začít tou praxí, což znamená, že jako dát si vlastně konstruktivní kritiku sami na sebe, takže to bychom vlastně někdy mohli dát i jako zvlášť, mi tak napadá, jako speciální díl. A tady to, jak jsi zmínil, přesně přinášet do praxe. O tom je, že jo, hlavní poučka praxe je kritériem pravdy, a to je taky to, co já těch posledních 5 let dělám a co se snažím vlastně aplikovat, nebo aplikoval jsem, ale nesetkal jsem se nikde moc s pochopením. Samozřejmě to může být a asi je na spoustě jako dovedností, které mě třeba ještě chybí, nebo můžu je prostě jako dovést na mistrovštější úroveň, ale tady ten příklad z toho vykecávání, opakování, to je podle mýho nejočividnější a nejjednodušší jako princip, který bych se tě teda zeptal, jestli už jsi zažil někde, že by se takhle jako někdo ho, jak to říct, aplikoval. A pokud ano, tak bychom mohli říct i kdo, a nebo eventuálně, pokud máme nějaký potenciální kandidáty, tak tohle to jakoby vyzkoušet. Tak je to klasická aplikace v těch televizních debatách, ale co se týče jakoby diskuze nebo pracovní diskuze, tak jsem se s tím ještě nesetkal. Mm-hmm. A to je přitom jakoby jeden z těch nejzákladnějších principů a takových věcí, které by se vlastně měly aplikovat v té praxi, je vícero, nicméně ten, zase když toho vytáhneme, ten základní princip, tak je to o té skupině jako takový, že se na to musí shodnout a pak to musí vyžadovat. A to vyžadování se nesmí nikoho dotýkat, eventuálně, když se to někoho dotkne, tak by tam nemělo být to, že se mu teda dá prostor, aby se mu náhodou neublížilo, eventuálně může nějakým způsobem. Vzpomněl jsem si na jeden příklad, ale to mi říkal Luboš Pána, že právě když se řešila elektrifikace Sovětského svazu, tak každý ministr měl na svůj projev jenom 3 minuty.
Aha, a teďko jenom, jestli bys to zavedl do kontextu, nějak mi uniká pointa. No, v kontextu toho, jako, jak dlouho může kdo mluvit, že jo? No, což teďko právě si říkám, pokud se jakoby mluví o komplexních věcech, tak jestli to omezení není zase kontraproduktivní, nicméně pokud to byl jenom jako nějaký úvod a pak byl prostor pro třeba otázky, doplnění nebo takovýhle věci, tak to asi může být jako dobrý proces. Určitě to není jako takhle převzít, to je prostě, to byla nějaká situace a my o té situaci vlastně jako nic nevíme skoro, že jo. Takže to je jenom takový příklad z historie. No jasně, to mělo být totiž na to, jakože, aby někdo nemluvil příliš dlouho, protože no. Já mám zase jiný příklad, kdy vlastně, teď nebudu jmenovat kde, ale prostě sdíleli účastníci jako v kruhu, dneska jsou ty kruhy docela jako moderní a myslím si, že jako určitě fungují líp, než aby se překřikovali lidi, že když mají třeba ten talking stick, jak se říká, takže to je takový zajímavý. Nicméně ten, kdo ho dostane, tak potom jako si mluví víceméně jak chce a tam se dokonce stalo, že jeden účastník tam hovořil 3 hodiny a trvalo 3 hodiny nejenom kvůli tomu účastníkovi, že prostě jako tam asi bude spoustu věcí, které by se daly rozebírat v té úrovni, ale že ani nikdo jiný ho nepřerušil nebo nějakým způsobem nevyvolal vlastně to jako, jaký je vůbec záměr, nebo jestli to k něčemu vede a tak dál. Takže to je to, co teďko nejenom jsme uvedli jakoby příklady z reality toho, co se prostě kolem nás děje. A teď je otázka, jestli, myslím, že jsme to rozebrali křičem krážem tady to. Máš ještě něco, co bys tomu chtěl doplnit? No, k tomuhle asi ne. Takže prostě, když bych to zhrnul, tak kromě těch principů obecných, který jako je jasný, že jsou potřeba zpřesňovat toho, jak by vlastně měla, na jaký kultuře by vlastně měla fungovat ta nová společnost, tak jsme si vlastně dneska i řekli, že kromě toho samotného výběru konkrétních kádrů, naplnění konkrétních cílů, tomu předchází vlastně vůbec definování a nastavení toho procesu výběru a i vlastně definování toho, jakým způsobem a kdo bude vytyčovat ty cíle, což vlastně je to prostě takový krásný provázaný kolečko. Ještě jestli můžu, to není proces výběru právě, on je to proces rozhodování o právě o tom obsahu a ten výběr to je až druhotná záležitost, jo. No a kdo ten proces rozhodování o tom obsahu? Proč to říkám, že tam musí být nějaký kádry, protože jsme si řekli, že nemůže každý rozhodovat o všem, protože nemá ty znalosti, což znamená, že jako první se musí vybrat, kdo vlastně je relevantní k tomu výběru toho obsahu. A... No, ale ty to jakoby pořád nechápeš, že ten obsah je stejně vybíraný kolektivně, ale jako přirozeně lepší kádry na něj budou mít lepší vliv, jako na argumentaci, na to, proč dělat tohle nebo tohle, ale ten obsah je vždycky vybíraný, nebo měl by být vybíraný kolektivně, jo. No, teď to se přece nějak nevylučuje, ale teď to sám řekl kolektivně, ale pak na něj budou mít lepší nebo větší vliv a podle čeho se pozná, který na to budou mít lepší, větší vliv a jak ale větší... To se nemusí poznávat, to tak prostě v praxi je. Aha, a mohl bys mi uvést nějaký příklad? Já totiž v praxi o žádným nevím. No, tak sejde se 10 lidí a jeden člověk prostě bude mít všeobecně lepší přehled a lepší argumentaci, no tak asi přirozeně přesvědčí spíš ty ostatní. Přirozeně takhle nefunguje, jak jsme si řekli? Už jen přesvědčili. Jeho, že jo. A to jsme si řekli, že takhle v praxi nefunguje a já těch zkušeností mám spousty, protože zpravidla ten, kdo má přehled a něčemu rozumí, tak blbcovi ustoupí, který to tam utleče svýma argumentama. To se děje, neříkám, že to je pravidlo, takže to je jeden problém, který teď vlastně v tom příkladu jako vystává. A druhý je ten, že ano, sejde se 10 lidí, ale jakých 10 lidí se sešlo a proč se nesešlo tam těch 10 lidí, když ještě těch jiných 100 může být klidně o dost lepších tady k tomu a jakoby případu nebo tématu.
Například máme třeba COVID nebo CO2 oteplování planety a různé takovéhle věci, kdy se těch lidí sešlo i tisíce dokonce a i tam dokonce nějaký procesy byly a jak vidíme, tak to došlo k výsledku, ke kterému to došlo. Takže tím jenom chci poukázat na to, že to není tak jednoduchý, jak se to snažíš jako vysvětlit, nebo jak to jakoby vnímáš podle mýho. Ale je možný, že mi ještě uniká něco dalšího a proto ne. Právě to natáčíme, aby se k tomu mohl vyjádřit kdokoliv další, protože je třeba možný, že tady budou mít ostatní posluchači zkušenosti a třeba uvidí za tím, co říkáme, protože to, co říkáme, je vždycky nějaké zjednodušení, zobecnění, což samozřejmě že s sebou může nést nějaké zkreslení. My to nemusíme navzájem podobně chápat. Nicméně člověk, který má ty zkušenosti velký, tak to tam třeba vidí a třeba doplní něco, co důležitého jsme jakoby neřekli. No ne, já bych chtěl říct, že jsou tady nějaké přirozené procesy, kde lidi se nějakým způsobem dostávají do popředí, že jo? A je jenom na obecném chápání takové té aktivní většiny, nebo většiny aktivních, tak bych to řekl, že jsou tady nějaké faktory, nějaké znalosti a čím víc si tyhle lidé ty znalosti osvojí, tím prostě efektivněji dokážou nějakým způsobem jako vybrat ze sebe, ale ne vybrat člověka, ale vybrat něco nejkvalitnější řešení, nebo nejenom vybrat, ale vůbec vytvořit nějaké kvalitní řešení a nějakým způsobem s ním vyslat svého zástupce na nějaké další jednání, že jo? Mm-hmm. A tady teď si, i když kostrbatě řekl vlastně to, co se tady celou dobu snažím jako vysvětlit nebo poukazovat tu důležitost, že na základě toho, těch znalostí těch jednotlivých lidí, který vlastně se sejdou, tak čím je mají jako lepší, tak tím dokážou, nebo komplexnější, tak tím dokážou lépe vybrat, ať už člověka, nebo nějaký téma, nebo prostě cíl určit a definovat. Což znamená, že je to o tom slavikáři života. Vůbec právě není v rozporu s tím, co říkáš. Teď právě, akorát v těch věcech předtím, to bylo podle mého názoru, ani bych neřekl, že úplně ignorováno, ale že to bylo dáváno jakož na druhou kolej, nebo já jsem se snažil jakoby zmínit, že ano, tohle je taky jako důležitý, o čem jsi mluvil, ale že je tady vyšší priorita, bez který se tadyhle to nemůže stát. Takže vlastně jako v hodovkách, aby jsme nepřeskakovali základy. A tady k tomu mě jenom napadlo dodat, že vlastně tím, že ty znalosti v té společnosti nejsou, a jak jsme si řekli, tak nejsou ani mezi těma, dejme tomu, učenějšíma nebo zkušenějšíma, i tam chybí, tím pádem se nedostávají do popředí vlastně ti, co by znalosti měli, když to budu ohledňovat na kádry, ale ti, kteří to právě dobře sformulují. A to je krásně, že tím jsme právě začínali, že důležitý je obsah a ne forma, ale v dnešní společnosti je důležitá forma a ne obsah z nějakého důvodu a ten důvod je chybějící znalosti a dovednosti. No tak samozřejmě i ta formulace, ale já bych nechtěl jako to brát tak, že formulace rovná se forma, že jo? Ty ten obsah musíš nějak sformulovat, že jo? Nějak přenositelně. A to je taky důležité. To je vlastně nesmírně důležité, že jo? No to bez debat, nicméně to je vlastně věc, kterou zase dodávám, že pokud je dodržena metodologie diskuze, což znamená dialektická metoda kladení otázek a tím, že se snažím pochopit, co ten druhý říká a proč to říká, tak ta forma má vliv jenom na to, jak dlouho to bude trvat, to předání jako takový. Nicméně, i když tu formu bude mít ten daný člověk prostě nekvalitní, neefektivní, tak jenom tím, že ten druhý bude víc doplňujících otázek pokládat a tak to bude trvat delší dobu, ale dojde ke stejnému výsledku a pochopení. Takže ta forma mezi minimálně těma kádrama nebo učencema nebo zkušenýma lidma by měla být druhořada, ale to neznamená,
jak jsme si řekli, že samozřejmě čím lepší tam je, tím je to efektivnější a rychlejší. Nicméně prioritní je ten obsah. Jo? Cítě, no. Jo. Mhm. Tak to je krásný, jak jsme takhle oslým můstkem se dostali vlastně k tomu úvodu, kterým jsi to uvedl. A já si myslím, že jeden princip jsme teď pěkně, my doufám, že i docela strukturovaně dorozebrali. Myslím si, že tam bylo i spoustu jako konkrétních příkladů, aby to bylo lépe uchopitelné. Nicméně, pokud tam budou místa, která by stála za to ještě upřesnit nebo doplnit, tak budu velice rád, jak od tebe, Martině, tak prostě od koukoliv z dalších posluchačů, o doplnění, kritiku a ideálně třeba konkrétní příklady vlastně z toho života, z té praxe, protože tam člověk si jako nejvíc ověří, co funguje nebo nefunguje. A znova zopakuju, proto já natáčím, protože vlastně jsem se stále dokola opakoval a zjišťuju, že to není taková sranda, jako s někým něco natočit. Protože člověk bude přesvědčovat nahoru dolů, ale jít do té diskuze konkrétní, no tady jsou lepší lidi, kteří se v tom vyznají. Což a různý takovýhle jako výmluvy, které nemají vůbec nic společného s tím vnitřním světem. A když člověk nechce jít do natáčené diskuze, tak třeba je to právě proto, že je si sám vědom toho, že nemá co předat, že jo? No, ale on si toho je sám vědom podvědomě. Zpravidla ne vědomě a to bychom zase tady dostávali do detailů, ale spíš jsem chtěl jenom poukázat, že něco takového tady existuje a rozhodně dokavať to nezačneme zkoumat a chápat jako společnost ve statisticky významným počtu, tak vlastně nevím, jestli jako se někam posunem, ale je možný, že právě mi něco uniká a to je vlastně další výzva, kdy jsme se tady jako dostali k tomu, že vlastně je možný, že mi něco uniká a to je přece to nejlepší, co se můžu dozvědět, takže bych tě poprosil, jestli bys mohl udělat třeba nějaké poznámky nebo přípravu a nebo to ještě promyslet a samozřejmě budu rád, když budou třeba zpětné vazby i od posluchačů tady v komentářích třeba pod tímto videem a že bychom si vlastně zkusili natočit vlastně kritiku na sebe, protože to je vlastně ten základ, že jo, jedna z těch dovedností, umět jako naslouchat a promyslet nebo podívat se na tu kritiku, na to, co bychom prostě na sobě mohli zlepšit. Jestli s tím souhlasíš a určitě ti teda nechám nějaký slova na závěr, nebo jestli bys chtěl ještě něco dodat, tak je to tvoje. Souhlasím a já si myslím, že jsi to dobře uzavřel a je to prostě o tom nacházet ty řešení, nacházet ty cesty a tím se můžeme rozloučit. Tak jo, tak díky moc za tvůj čas a myslím, že se nám to podařilo docela krásně zhrnout. Děkuji ti za to. A děkuji posluchačům. Páraní zdar.